Tak a my jsme v divizi N14. Po druhé Martin Urban, Jakub Šimáček, Daniel Fernandez, Pavlína Klimová a Daniel Altmann. Máme osadováno. Šimáček se hezky odlepil a to bude poměrně spořádaný start od všech horsů. Altmann si usnul místo druhé před Klimovou. Urban tam ještě dotírá a Fernandez pole uzavírá. Takže Šimáček udělal prvou hezkou startovní proceduru. Dostal se dopředu celkem bezkontaktně. Daniel Altmann z té nejší stopy dobře využil situace. Teď tam byl Šimáček trošku širší a Altmann se nabízí všem situace. Nebo dost blízko a opět tam Šimáček ze široka a Altmann to už tentokrát využívá, že Ford jde na první místo před VW a co na to Pavlína Klimová vyhrá si na veškeré finestě. Pavlína Klimová už taky dotírá na Šimáčka. Tak, tady nám Šimáček po svém krásném startu poměrně propadá polem. Urban se vytáhl Joker a Fernandez tak postupuje o místo výše. Tak teď se zdá, že Šimáček nabral trochu rychlosti a dotáhl se na místo. Joker v tento okamžik nás tam bude zajímat právě v porovnání s Urbanem, tým Joker má, ale tam on nebude. A to není úplně. A Pavlína Klimová se dostává před Urbana. To byl asi její úkol, ale tento okamžik se dostává do sandwiche mezi Fernandez a Urbana, že si musí nejen hlídat zád, ale i příď. Tam Urban snažil takový switchback na vůdce, ale ten Pavlína Klimová zavřela. Takže máme souboj, třetí, čtvrté, páté místo, teď tam Pavlína Klimová. Tak Fernandez musíte čoudu a Daniel Altmann rozměrně netoká. Takže Pavlína měla hezky závod rozjetý, bohužel ten výsledek asi nebude úplně podle jejich představ. Když Šimáček se vysvětlí, tento kamik musí zasloužit tyču. Tuto rozjížďku před Jakubem Šimáčkem.